Ahoj kamaráde, já jsem Mikon, dneska vás vítám u dalšího pokračování Siren Head v Minecraftu. Hnedka tady na začátek bych tady pro vás měl menší challenge. Zvládnete teda 4000 lajků do 24 hodin? Věřím, že to dáte, takže hnedka jak běž dolů, hezky zmáčkne like a zmodrá a rovnou po cestě napiš do komentářů, že chci další díl. Přesně takhle tam napiš. Každopádně všechny předchozí díly máš teďka pro v kartě, takže určitě dokoukej, aby se tohle pokračování mohl pochopit. A jedna důležitá věc. Tenhle díl jsme s Kukim udělali o něco delší, takže ho v polovině rozdělíme na dvě části. První část vidíš právě teďka v sobotu v 9 ráno a druhou část uvidíš už hnedka zítra v neděli v 9 ráno. Takže si nezapomeň na své budíka hezky zítra na 9, aby se to pokračování nepřišel. Každopádně od této s roleplayma budeme asi takhle dělat. Že vždycky rozdělíme na půlku, takže zároveň bude delší a zároveň vyjdou dvě videjka o víkendu. Takže to si myslím, že je docela dobrý, ne? Napište mi klidně váš názor na tohle do komentářů. Každopádně jo, já už to nebudu zatahovat a užij si video. Taky jsi to slyšel, kámo? No, tak já jsem se akorát zeptal na tu samou otázku. Pojď, kámo, kdo nás budí takhle brzo ráno? Jak nás budí, my tady nemáme co dělat. A musíme to zčeknout hlavně. Co říš, je to nějaký další vědec, nebo při nejhorším ještě policajt, nebo někdo takovej? Ale dveře jsou furt otevřeny. Tak třeba uklízečku. Já jsem si myslel, že to třeba jako zaklapnu, tak třeba to má nějaký automatický systém, že to třeba... Já tam do potichu se to třeba nějakou jako automatickou tu. Hej, jako nikoho tam nevidím, A co když to měla fakt nějakou jako automatickou prostě jako pojistku, která se to tady třeba jako zkouší, jestli se to funguje. Je to zavřený. Takže se to možná jako otevřelo jenom, aby se to furt jakoby, aby to jako nerozlo, chápeš? A nebo že by to někdo dělal na dálku? No doufám, že teďka tady se to neotevře před náma a nevíde nás, byla armáda nepostřílí nás. Hele, dobrý, radši odsud jdem, buďme rádi, že to je zatím zavřený. Ale reálně, jak se odsud dostanem? Musíme najít, jestli tady je nějaká řídící místnost, kde se dá vypínat a zapínat a takhle. Netuším, jako neprozkoumali jsme to tady pořádně celý, takže jako bych to tady ještě bys nějak tohle vyprozkoumal. No tak pojď ještě do části, ve kterých jsme nebyli. No ale... Ty máš tu kartu, anebo mám já? Nemám jí, ty máš. Tak počkej, tak já jsem nechal tam. Okej, tak počkej, tak já jdu s tebou, nebudem se teďka rozdělovat, když jsme tady slyšeli tady tohle divný. Otevření, já to fakt znělo jak otevření, to je mega weird. A tady to se jako nezavírá nejen samotně, nějaký divný. Tak pojď, ale vezmu to hnedka tady naproti. Pojď. Tak jo, pojď. Proto pasuje. Okej, doufejme, že u ženských nebude nějaká doktorka, nebo nějaká ta. Ježiš, to by moc přemně asi nebylo. Prohlížím pokoje, tak hlavně prohlídnou ty pokoje, dokud je 5 ráno. Je teďka brzo ráno, takže prohlídnou pokoje, dokud by, když tak spali. Tady to bude asi to samý. Děje, že se máme spát. Možná jsme se mohli víc podívat jakoby dovnitř, že jo? Jako do těch pokojů? No tak třeba tam bude jako něco zajímavějšího. Otevřít to jde? Kámo? Tady je díra. Koukej, čau. Taká díra. Tak to asi možná... To... Myslíš si, že to je únikový? A nebo tady byl obraz ještě třeba. Jo takhle, skrytá chodba. No nebo ho teprve dovezou, možná, že tady se to vybavuje. Teprve, no, okej. Okay. Jakoby bylo by to možný, že jo, jsme se dočetli, že to tady nový. To je pravda, tak pojď. Tady taky nic. A ty kamery mě znervózňou, není tady nikde security systém? To my jsme taky měli najít. Myslím tady si, že jsou někde zahlídlo. Hej, tady je oblečení, ale spíš takový casual, jako normální oblečení prostě pro lidi a ne jako to. Ne jako tak prostě jo. Nějaký doktorský nebo takhle. Pojď mi pomoct s tou kartou, kde jsi zas? No tak já jste ten, a prodal jsi to pořádně, jak jsi to mohl mít tak rychlý? Tak já jsem se nedíval do těch. Tak jsi normální? Tam mohl pojď, mít něco zajímavý, jo. Potřebuji kartu. Tam bude mě někdy vracet. Co tady ty záchody? Tak už jsme byli, ale ne? U tebe. Jo, tady jsme byli, no. Počkej. Hele, tam kámo, dívej, tam dole jsou ty odtoky. Tady jsme byli všude. Jo. Tak ještě ty spodní laboratoře, ne? Jo, ještě ty spodní, tak se rychle podívat, počkej, tady na téhle straně, jo, tady něco je, pojď. Tady něco je, kámo, tam je zastá. Pojď sem, dělej. To je dost velký. Hele, tam je to, zase ta jehla. Jo, to je, ježiš, ta bacha na ně, no. Hej, ale poslouchej mě, víš jak ty jsi byl v bezvědomí, jak jsme tě našli potom v tý jako rozbitý nemocnici, nebo v tom záchranářském středisku. No. Tak tady tuhle jehlu jsme přímo viděli vedle malého mrtvého Sirenheada. Mně přijde, že tady tohle oni používají jako nějaký jed proti ním právě, tohle prostě vyvíjí vláda nebo ti, aby to zastavili, ty Sirenheady, na 100%. A podle mě v tom má prostě 22 tisíc, přijde ti to jako, že se to zastavuje. Počkej, co 22 tisíc? No 22 tisíc Sirenheadů po celém světě. 22 tisíc? Já jsme to četli, ty jsi to četl. Kámo, to je ale crazy. Tady jsou nějaký obálky, ale jsou zapečetěný, tak to asi možná jako nechám být. To ještě chtěl někomu odesílat. A co tam máš ještě v těch papírech? Tady jsou jenom mikroskopy, tady ty já se nevyznám na to, já nejsem specializovaný na nějaký výzkum. Tady jsou prostě nějaký taky výzkumy, no nějaký jako záznamy, ty tady asi musí být učet. Co? Tady byla operace za skoro milion dolarů.
Operace? Nebo výzkum jako? Tady jsou... Počkat. Co je? Co to? No... No, jako nejsem žádný jako ten, jo, jako architekt, ale tady to mi vytá, jako připadá trošku jako nějaká jako architektura zase, jakoby. A je u toho napsaný objekt číslo 154. Cože? OK, to si vem sebou, to si vem sebou. No počkej, to nemůžem tak vzít, to jim tady bude chybět a budu vědět. No ale tohle no, zase, počkej, ale neříkej mi, že to je zase nějaký nový křídlo. Jestli tady tohle je objekt 154, tak to znamená, jako že tady tohle bude 154 nějaký prostě laboratoři od Labrseku. 154. IV? Oh, kamo! Dveře! Ne, dělej, pojď. Oh, to nebude, asi už. Kámo, tohle znělo jinak, než tam ten zvuk, co jsme viděli. Kam se schovat, dělej, ty máš kartu. Já nevím. Pojď. Sklad, tady do skladu, dělej. Ale někam úplně dozadu. Kámo, kdo to může být? To bude nějaký zas laborant, nebo někdo takovej. Jo, dobrý, tady to v pohodě, tady to v pohodě. Zásoby, ty brďo. Ty jsem nevrátil ten papír, že? Nevrátil. To bude pruser, kámo, jestli si to někdo všimne. Počkej. Já se dokonuje. Oh, kámo! No hlavně kdo to je? On prošel a měl vojenskou uniformu. Ne. To je faják. Počkej. To snad to třeba našel stejně jako my. Kámo, počkej. To je armáda, kámo. Jenom kámo, jeden? To je prostě armáda. Tady musí být někde víc. On to hlídkuje. Vypadá to, že to hlídkuje. Počkej, schválně si půjde dovnitř, že si má přispovou kartu. Ne, jenom se dívá. Jenom spacha. A jo, vidím, že to mi strašně někoho připomíná. Jakoby ho někde už viděl. To mají stejný uniformy. Počkej. Jo, asi jo, no. Se tady obcházíme dokola teďka, ty brďo. Kde seš? Oni mají, za tebou jsem nechal. Dobrý. Oni jsem se přesně nečetl, že oni mají modifikované oči. Bacha, kamo. A mají čočky, aby měli jakoby stejný oči, že jo, všichni. Pojď, musíme se. Aby se ještě do té laboratoře druhý naproti dole. Tam chci taky vidět, jestli něco je. Jsi normální? Pojď, počkej, kde je tam? Bacha, u oblečení. Co to je? Sakra, dělej. Kamo, viděl mě na 100%. Počkej. Jde nahoru po schodech. Co to tam? Jo, viděl mě, kámo. Vytřeptej. Kámo, to není dobrý. Pojď za mnou, pojď po ty schody. Aby nás slyšel, prostě. Pojď sem. Tady. Dobrý. Teď se mu ztratíme. Jsme pod schodištěm. Kde? Neviděl jsi teďka? Bacha, kámo. Bacha. Haló. No tam to není moc chytrý. Norm. Teďka mě přímo prošel. Ty nebyš. Ty brjo. Otevřel dveře, pojď, rychle. Rychle. Takže má ti pánovka kartu, jasný. Má na 100% kartu, dobrý, zavírám. Jo, tak tohle ta security místnost, tady je kamerový systém. Vidím tady kamery. Počkej. Ty kráso. A nějaká konferenčka tady. Tady zase chybělo logo. Tady, a jo? No, tak to taky není dostavený. Hele, monitor. Uka? Hele, kamera, já tady vidím kamery, kody, já mám tady ty kamery, všechny. Tady by to když neotevřel. Počkej, hele, hlavní místnost. Hele, já vidím i volt. To jsi říkal už. Hele, počkej. Ale já mám kamo, on je u voltu. On ho zavřel. Co? No počkej, ale já to tady nemám šanci nějak otevřet, že tady je fakt jenom napil ty dveře. Kamo, teďka mě trošku zazrněla kamera a šel do výtahu. A odjel, odjíždí, slyším výtah, kamo. Vidět. No vidím, tam přece naproti voltu hnedka byl výtah, že jo? Pojď. Takhle. Kamo, my jsme tady uvízli. Já to musím odblokovat nejdřív. A co odblokáváš? Tak já jsem to že ho zamkl předtím. A jo, dobrý, tak pojď. Ale to byla jediná funkce, kterou to tam jako, zatím jako umělo. Pojď. Jdem. Kamo, no a sakra. Běž, no. Běž. A tento tady půjde čekovat třeba až za 8 hodin, podle mě. Že tady a jako tady není nic. Ale to tohle předtím vodemko, tady musí být prostě někde něco. Počkej, pojď za mnou, mám nápad. Zase, jako, akorát musíme se odsud dostat, kámo. Ovládací místnost, co když tady je fakt jako... Otevři. Reálně ovládací místnost. Musíme se dostat, která prostě jakoby to všechno ovládá, úplně všechny ty Labrseky. Je to možný, ale tahle to určitě nebude, tohle je spíš nový nějaký křídlo. Ale ten papír, co jsi našel, znělo dost divně. Musíme se dostat, kámo, dovnitř. Jakože to chceš odsunout? Jo, musíme jít kanalizaci, kámo. Tam, tam se nemáš jako nějak bezpečně dostat domů. Máme. Ta kanalizace někam musí víc, musí no, tam nějaký odpad. No ale jakože to budeš do řeky, nebo opírat o ty stěny, ano, a budeš lít dolů? Ano, musíme to tak udělat. Pojď mi pozvednout ten poklop, kámo, než nás tady někdo najde. To bude mega těžký. Dělej, pojď. Kdo by tady ještě? Ty brud, ten byl těžší, než jsem si myslel.
Tak jo. To říkal, a ty šrouby ještě, kdybychom dali šroubali. Okej, teda, jdem se kouknout teda, co tam no, je. Jsme asi ready, no. Doufejme, že utečem.